Dobrý den, mé jméno je Jakub Zamazál a v HP se věnuji firmním tiskovým řešením. Na Tech Summit jsme přivezli ukázat naší novou inkoustovou technologii, které říkáme HP PageWide. HP PageWide technologie je typická tím, že obsahuje tiskovou hlavu v celé šíři papíru A4. Od roku 2017 používáme i technologii ve formátu A3. Jedinečné pro tu technologii je to, že papír prochází kolem tiskové hlavy, která ho potiskává v plné šíři. To znamená, že jediné médium, které se hýbe v tiskárně, je papír. Tiskárny HP PageWide nabízí nejnižší možné náklady na celkové vlastnictví. To znamená, že máte dostupný servis, dostupný tisk a maximální efektivitu. Nabízíme celkem tři produktové řady, řada 300, 400 a 500, s tím, že zákazník nebo koncový uživatel si vybírá podle zatížení tiskárny, případně podle rychlosti tisku, tak, aby optimálně tiskárna odpovídala tiskovým potřebám zákazníka. Možná se ptáte, proč právě inkoustová technologie. Inkoustová technologie udělala ohromný pokrok za posledních pár let a co se týká nákladovosti na jednu vytištěnou stránku, ať už černobílou nebo barevnou, v podstatě posunula limity a dostala se nákladově pod hranici laserové tiskárny. Pokud se bavíme v případě tisku běžných kancelářských dokumentů, tak v případě barevného tisku se dostáváme až o 2/3 níže, co se týká nákladovosti, a zhruba o polovinu níže v případě černobílého tisku. Jeden z důvodů, proč právě volit tiskárnu HP PageWide. V této černé kartridži je skryto 10 000 normovaných výtisků v případě, že uvažujeme o 5% pokrytí papíru A4. V barevné máme schováno 7 000 výtisků. V případě inkoustové technologie nově používáme pigmentový inkoust. Jehož vlastností je, že je vodě stálý a světlu odolný. A dokument vytištěný z tiskárny HP PageWide vložíme do sklenice s vodou. Tak to vypadá vodě odolný pigmentový inkoust.